Pojďme na to. Kropíme jak zmrt teďka. To přichází z 25. 5, 4, 3, 2, 1. Warning. Jenom tak? No, jsme dal feint for some reason. Impel. Pozor. Kurva, tady sedím úplně debilně. Tak. Max Range. Provuje se dok. Tak a budou chaosy, za chvilinku budou chaosy. Warning. Tak bude ještě pokračovat Mini samozřejmě, známe. Blady. Blada přes mid doprava, Blada přes mid doprava, je tam čistý. Nepohybujte se moc na mid, to tady hrozně zasiflený a bere smrtelňák a pušujte jednu. Bude unbound. Warning. Pouštím. Blada přes mid nemůže jít vodný, jste to přímo na tebe, furo, pozor. Dobrý. A Max Rangers. Smrtelňáka zvládnu. Tak bude brát dok. Výborně. A dok si bere novou. A bude unbound, neserte se do linek, bude unbound, neserte se do linek. Vypravuje se tam Furos. A Blade, pozor na Blade. Nestojte u sebe. Rank, dobrý. Tak bude brát smrťák za chvilku. Zapijte potky a majdem. Tak a připravují se druhý a je tady unboundek do toho. Pozor. Co jako. Max Range. Pozor na Hotýho. Ještě 4 sekundy. Pozor na Joanu. Tak tam Dobrý. A bude brát Hotý. novej bude. Tak, Hotý bere novej a Impel, zahrát Impel. Už hrajte v tempu zas, už jsme daleko. Dobrý. Bude unbound za chviličku bude unboundek. Decentní. A bude brát dok. Dobrý, neserte se do linek. Kaž si to nohy. Dobrý. Tak, bude brát Furos. Pak bude brát smrťák. Pak ty celé, jo. Jo, tohle je celý dobrý, to už bude třetí shieldos, to je nádherný půl tohleto. Neskurvit. Blady, neskurvit Blady. Dobrý. Bude koncový úplně vlevo, naběhněte si tam. A beru to celý. Pojďte štít. Pozor, kdo je low, prosím, pozor na Ashilu, ještě nedošáhnu na něj obvysli a za chviličku budou padat a přebere si, Joana si už bere novej. Měl ten novej. Jo, hned to tam. Tak a chaos. Dobrý. Výborně, dobrá, hezká práce, teď už je to hrozně easy, prosím, hrajte, prosím. Blady, neskurvit Blady, pozor. Výborně, Hotý bere, výborně, nenechte nic projít hlavně. Tak, bude brát dok. A bude soukovačka. Bude unbound, po souku. A bude unbound, přesně tak, ale jste dohealovaný, hlavně netykněte tik a neserte se jim do linek, bude brát fura teďka, neserte se jim do linek. Warning.
Nesrat se tam. Blady? Blade. Možná budeš mít 7 půl. Čar. Dobrý. Max range, pozor k duelu. Skončilo to. Já mám cool. Jo, já si budu brát novou, budu si brát novou. Jdu do ní. Tak a dohrajeme Jakoby do výjde. procenta, jakoby hrajeme. Made nebude. Pojďte, Tak Majde. jo, no připrav se úplně doprava. Bude do toho unbound, myslíš, že to bude Hlavně unbound? puštěte tu píču. Ještě mám staky. Ten Bude unbound unbound, pak bude na unbound. něj. Teď to beru. Puším. Pušujte tu kurvu. Nemůžu říct majninku. Blady, nedojebat Blady, pozor. Výborně, žijem. Hotý bere. Nice, je to dobrý. Hrajte, máme resy. A heal Nechte nějaký nic vpravo, ať tam zase Jo. Soustřed se na ně, jo? Soustřed se na ty lidi, co jsou tou dobu. Rambo, hned 5 vteřin. Beru tu za pravou nohou, beru to. Mluvím to Labus má. Dobrý, Smrtelňáka. healu, smrtelňáka. Tak, na stack, teď už je to lehčí, Tohle je úplně super, Fokusujte se. prosím. Chillujte. Fokusujte Šilu se. jdeme? Jo. Známe to milionkrát skrz na Jdu skrz. s tebou, Furo. Tak, dobrý, půjdeme na svoje strany. Souknou teďka. Proper soak. Nebojte se použít tady selfie, pokud budete umírat. Máme resy. Nebojte se použít selfie, pokud budete umírat. Nebojte se toho. Varok Marka. Solo. Okay. John, máš želvu? Jo, mám. To zvednu. Půjdeš pod bosse další. Jo. Tak, fokus, teď už je to úplný lobo. Acha tornádo. Přesunout se, nedostat ten těch z toho tornáda a přesunout se. Pozor, linka. Nevadí, hrajte. Jo. Tak, bude pod bossem, bude želva. Chvilku tu na defaultu. Je tam. Ty vole, není, vole. Dobrý, hrajte. Jo, souka, jdeš je. Go. To je super procent. Ten boss bude tíkat hodně, jo? Buďte ready na tom, healeři. Boss bude tíkat hodně. Míčka jsou úplně z range, pozor, míčka jsou úplně z range. Tu gateu hlavně. Tak, dostaňte se sem. Tady Darkness. Linku, Darkness, všecko. Dobrý. Výborný, pušujte damage. To je úplně easy tohleto, pušujte damage. Jo, soukněte to na mě. Já tam jsem. Dobrý, tlačte tu Dej si damage. potky všechno, už Save nemám spot, manu. Musíte si dát všechno, nemáme manu, musíte hrát. Vypadněte s markama. Než si cípnete. Vypadnout s markama. Prosím, všechno. Vole, doražte to, ty vole. Jeďte, go! Nice. 40 mega, go! Zapte to, vole. Ty vole, my to dáme půl a tady stojí, Kdy prostě